Pani rozhodčí, los číslo 9, Sunis Vosálova Dvora, buď se sadlom připravě na disciplínu na barvu. Tisztelt bíró sportársak, Mitek Zsófia Zöldmelli Iris-szel a feladat végrehajtására készülne Oznamovec. Bring se. Učitelka Marková, číslo 8, a fenacity od Červínského potoka jsme připraveni na práci na pobarvené stopě z parkete zvěře jako hasič. Trošku má špinavé, tak to má být. Číslo 8 jde jako prvá. To jsou poslední. 10 vodič. 9 vodič. Asi třetí. Jde. Druhý. Třetí. Třetí jde. A oznamovač. Tak jsem to já myslel, že si můžete postupit takto tým 30. Jak budeš úrat vedla nohy? Vážená pani vodička, vážená korona, videli sme excelentnú prácu. Ja som si myslel zo začiatku, že je to Fenka či psík? Fena. Že keď usadla na tom druhom odložení, že toto už asi bude vrchol drezúry. Ale zrejme vy ste asi nevedela o tom, že ona zostala sedieť, tá Fenka potom si lahla. Ale kebyže zostane sedieť počas tých celých 5 minút, tak potom by som povedal, že to je vrchol umenia tej šúročky. Hodnotíme známkou po dohovore s kolegom známkou 4. Pomaličky, pomalí. Počkáme za chvíľku. Signál podám znamenie, že vypúšťame fenečku na hlásenie. Dobre, aby ste vedela. Barva.
to umím. No tak, jedno. No to je dobře. Páně rozhodčí, los číslo 8, vůdce Simona Marková, svenou cítě od Červenického potoka, dokončili jsme práci na pobarvené stopě spárkaté zvěře. Děkujeme. Já myslím, že toto nepotřebuje komentár. Dovolte mi mojím jménem, mojím kolegom odovzdat zálomok, který máte právo nosit do západu slunka. Nech se páči. My se s pánmi rozhodci poradíme a potom je vás uznáme. Skutečné jedna excelentná práca. To musá víc a slzy do očí. Co ta Fenka predvedla, to se nevidí každý den. Z celého srdce gratuluju. Známka 4. Stálo to za. No tato umí. Вот это наш.